prestižní mezinárodní akce. Jedna z posledních ostrých příprav na mistrovství Evropy. Soutěž spadající do špičkové klasifikace A-class turnajů a náročná evropská konkurence. Takový je závod Czech Open 2020, který se letos uskutečnil ve sportovním centru České unie sportu v Nymburce. Jak se dařilo našim reprezentantům? Jak jsou připraveni na mistrovství Evropy v Praze? A v čem bude tentokrát naše výprava nahánět strach soupeřům? To vše v pořadu Czech Open 2020.